Čau, já tě tady vítám u dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na to, jak si trošičku optimalizovat viditelnost a snímky ve hře Arena Breakout. Co se týče hry samotný, tak optimalizace je skvělá. Rozjedete to i na horších počítačích, jakože ne, jakože máte špatný počítač, ale prostě třeba komponenty už trošičku starší a tak dále. Takže co se týče samotný optimalizace, tak ta je velice dobrá. Já vám ukážu, jaký mám nastavení, něco si k tomu povíme. V základu byste to měli mít tak nějako takto, jo. Když si dáme image nahoře, tak byste měli mít všechno high. Případně všechno na medium. Jo, to zase záleží podle vaší sestavy. Každopádně, aspect ratio si nechte tak, jak je váš monitor. To znamená, že pokud máte monitor 16:9, tak si dejte 16:9. Resolution si dejte taky nativní, taky jaký máte, to znamená maximální možný, který můžete, pokud hrajete ve 2K, doufám, že to říkám dobře, je to 2K, že jo? Pokud hrajete ve 2K, tak samozřejmě si můžete zapnout i DLSS, což já mám třeba zaplý, a to vám trošičku pomůže i s boostem snímku jako takovým, takže určitě doporučuji, pokud 2K nemáte, máte pouze jenom Full HD monitor, nic se neděje, akorát si to vypněte, případně si tam dejte třeba TSR, OK? Ale případně doporučuji spíš to vypnout. Tak, co se týče nastavení maximálních snímků, tak to si můžete kapnout až na 240, já tady mám 200, protože víc snímků reálně jako nepotřebuju. A je zbytečný, aby mi to generovalo další snímky, když je nepotřebuju. Každopádně nechám na vás, anebo si to můžete, myslím, že úplně odunkapnout. Takže já mám max 200 snímků. Pak tady máte vertikální synchronizaci, pokud je zaplá, okamžitě ji vypněte, to nechcete u žádný FPS střílečky. Nechcete to, prostě vypínejte vertikální synchronizaci, akorát vás to brzdí, budete to mít locklý na snímky třeba 60 za vteřinu a to nechcete. Pokud vám hra nějakým způsobem padá, tak určitě si dejte tady to on, což je Graphic Card Crash Debugging, to vám ukáže takovou přímo hlášku, takže to si zapněte. Mělo by to trošku ještě uvolnit VRAMky a tak dále, takže doporučuji si to zapnout, pokud vám crashuje hra na základě toho, že máte třeba ještě horší grafiku, než je minimálně doporučená. Pak Enable Main Screen Frame Rate Limit si nastavte na on, je zbytečný, aby to dělalo neomezeně snímků, pokud jste v lobby, takže to si určitě taky nastavte, alespoň minimálně předejte tomu, že by se vám nějakým stylem generovaly snímky jakoby navíc, který nechcete, a tím pádem dáváte zbytečně zabrat grafice, jo, a to jste jenom třeba v lobby nebo v main menu té hry, což je zbytečné. Tak, co se týče mýho nastavení, tak View Distance je high, protože chceme vidět co nejdál. Anti-aliasing mám na low, nepotřebuju, aby to mělo jakoby ostrý nějaký okraj budov a tak dále, to je úplně pro mě bezpředmětný. Akorát to žere snímky, samozřejmě pokud se vám ta hra zdá mázlejší, tak si to samozřejmě dejte třeba na medium nebo na high, já určitě doporučuji low anti-aliasing. Shadow quality běžně doporučuji dávat low, tady jsem dal medium, neviděl jsem skoro žádný rozdíly. Na ten medium mi to šlapalo o něco líp než na low i na high, takže jsem tam dal medium. Resolution vždycky mějte high, ať máte jakýkoliv rozlišení monitoru, mějte high, protože pokud budete to mít na low nebo medium, tak budete mít vlastně rozmazaný vůč postavičky, různý předměty a tak dále, takže určitě mějte resolution high. Post-processing quality mám medium, texture quality high taky opět, jo, to je na víceméně všechny textury, aby byly co nejlépe vidět. Efekt kvality klidně můžete dát low, pokud máte horšího kompa, nebo si dejte medium jako já, nebo vegetation quality a shader quality taky medium, pokud máte horšího kompa, dejte low a low. A to samý light quality, protože tam nepoznáte skoro žádný rozdíl, akorát vám to vykresluje víc paprsků, světla a tak dále. Odrazy přímo na předmětech zbytečný, jo, akorát to užírá snímky, takže low. Důležitější nastavení tohohle všeho je ale ovšem, když tady by to mělo být správně v tom image, tak když půjdete do post-processing, tak zde máte sharpness a to je na nule nastavený v defaultu, doporučuju minimálně 1, 2, 3, 4 nebo 5, to záleží na tom, jak chcete, aby vám to vytáhlo vlastně ty textury k vašim očím, protože když to máte na nula, ta sharpness je takový zrnění, nebo já nechci to vysvětlit, tak v podstatě budete mít mázlou tu hru a já jsem si nad tím dva dny lámal prostě hlavu, kde to je, proč mám takovýhle problém, až pak jsem našel tady to nastavení sharpness, který by měl být správně v imidži, ale není, takže jsem si to navýšil na 2, myslím, že používám, nebo 3, myslím, že 2,
A tím pádem ta hra vypadá daleko ostřeji a není tak mázlá, i přesto, že používám DLSS-ko, OK? Takže určitě tady to nastavení je jedno z nejdůležitějších, jo, pro vaši vizualizaci toho všeho. Jo, protože pokud budete mít na nula, tak uvidíte všechno rozmazaně, bude tam takovej bloom a ten vy nechcete, vy chcete dobře vidět všechno. Takže sharpness, s tím si trošku zaexperimentujte, zkuste to třeba na jedničku, na dvojku, na trojku a co vám vyhovuje. Zase, když dáte moc vysokou hodnotu, tak to bude moc tahat a budou vás pak bolet časem oči, takže je to škoda, takže dejte si nějakou neutrální, třeba 1, 2, 3, jo, takovou nějakou hodnotu tohodle. Tak teďka vám běží jakoby ukázka před a po, takže před vlastně jak to mám jakoby blurry a po jak to mám vlastně vytažený a ta viditelnost je o dost lepší, takže udějte si názor sami, takhle s tím nastavením to teďka hraju, je to docela dost dobré. Co se týče kvality nebo co se týče snímku jako takovejch, tak já ten rozdíl úplně za stolik nerozeznám, protože já mám jakoby konzistentně furt nějakých 150 a více snímků, vy to dokážete poznat při horších sestavách, to znamená, že tam můžete mít třeba nárůst o 30-40%, což je celkem dost. Pokud ani tak vám to nepomůže, tak doporučuji dávat skoro všechno až na ty věci, které jsem vám řekl, jako je texture quality, view distance, tak dejte skoro všechno jinak na low a zkuste to tímhle tím stylem spustit. Pak by vám to mělo pomoci k nárůstu snímků. Pak se ještě podíváme na Field of View. Tohle je samozřejmě věc, kterou nechám na každém z vás. Každopádně, pokud budete mít co nejnižší Field of View, tak zbraň budete mít co nejvíc jakoby přiblíženou k sobě, ale uvidíte míň okrajů. Jo, zase ale při nejmenším Field of View uvidíte ostře jakoby na dálku, zatímco když budete mít větší Field of View, což vlastně já hraju, tak sice tu zbraň budete mít jakoby trošičku dál a samozřejmě i celkově uvidíte do stran více, ale zase samozřejmě, když se chcete zaměřit na něco v dálce, tak to uvidíte trošku hůř, nežli u toho prvotního nastavení. Jo, takže tady si to můžete kombinovat, případně dejte něco na střed, jo, a podle toho to uvidíte. Tady vlastně máte i přímo obrázek, který vám to takhle signalizuje, že vlastně když máte 110, tak toho uvidíte víc, když máte 75, tak uvidíte jenom tady to, tenhle ten bar. Co se týče HUDu jako takového, tak tady jsem si nastavil všechno, aby se mi zobrazovalo, ať už jsou to snímky, ať už je to časový údaj toho té mapy, ať už jsou to různý, když jakoby zamířím, tak aby mi to radilo, jakoby co můžu zmáčknout a různý klávesové zkratky. Můžete si to samozřejmě všechno povypínat, nemusíte tam mít vůbec nic. Když si to všechno vypnete, tak logicky z toho máte najednou Tarkov akorát na jiném engineu. Já jsem se ho zapnul, abych právě vždycky ještě poznal, že nehraju Tarkov, že hraju jinou hru. A hlavně v tomhle tom je to, že to je více casual, takže tady vlastně vidím postavičku. Mám tady různý typy, jakože quick treatment, že to můžu takhle rovnou použít a vyhýlovat se. To samý stamina bar, weapon bar, position, jo, v jaký pozici se nacházím, jestli stojím nebo klečím. Item quick bars, to je zase, že co mám jakoby na rychlovolby nastavený. A pak ADS tips, že vám to tady píše, že když vlastně podržíte levej out, tak zadržíte dech a tak dále, to si můžete samozřejmě vypnout, pokud si to pamatujete. Já to mám zaplý, protože člověk nikdy neví, jo, já docela střídám teďka poslední dobou hry, tak člověk nikdy neví, jak to má vlastně nastavený. A rate time, to si myslím, že je jedna z nejdůležitějších, abyste věděli, kolik vám zbývá jakoby času do konce. A performance info, to nemusíte mít vůbec zaplý, každopádně je to dobré alespoň na začátku vědět, na kolik zhruba těch snímků jedete. Tady máte případně jenom nastavení, co se týče té samotné hry, vyzkoušejte to, pokud vám to nepomůže všechno, dejte ještě navíc low. Tak tady mám ještě jeden konkrétní tip. Stávalo se v Close Betě, že občas docházelo takovým input lagům, co se týče, že prostě jdete a jednou třeba za 2-3 vteřiny vám to jakoby mini lagne. Tahleta věc už tady by neměla být, je to dokonce opravený, ale pokud by se vám něco podobného stalo, zkuste se podívat na to, jak máte nastavený MHZ na myši, v nastavení třeba ve Windowsu nebo v ovladači, který používáte na svoji danou myš, a tam pomohlo, když jste to vlastně dali pod 500. To znamená, že pokud standardně to máte třeba nastavené na 1000 MHz a dali jste to pod 500, tak by vám to mělo reálně jakoby pomoci. OK, a tím pádem ty lagy jako takový zmizely. A nebo případně ještě vyzkoušet jakoby změnu DPIčka na myši. Ano, je to nepřesné, já to třeba taky nechápu, jak je možný, že myš to může takhle ovlivnit. Ale když tak byste snížili DPIčka a navýšili si citlivost ve hře. OK, tak jenom takhle, abyste věděli, kdyby náhodou se něco takového stalo, že se to dá takhle tím víceméně řešit, protože ten problém už jako takový by měl být opravený, bylo to i v patch notech, ale kdyby náhodou to ještě třeba u někoho přetrvávalo nebo tak něco, tak abyste případně měli nějakou radu, jak to jako se dá vyřešit. OK? Tak.
Tohle to bylo z dnešního videa všechno. Pokud se ti video líbilo, já budu rád za like a odběr. Je vaš až 50%, co stále neodebíráte. Já to nechápu, ale prostě jako prosím, dejte mi odběr, děkuju. A já se budu těšit u dalšího videa a čego bello. Zdar. Jo, abych nezapomněl, budu rád, když mi napíšete do komentářů, jestli vám to dané nastavení pomohlo, případně nikoli. Díky, čego bello. Zdar.